první části se proletíme koronavirovým světem, poté si dáme informace od Boženky Weitingerové a nakonec se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jak se tedy stojí koronavirový svět? Celkem je ve světě potvrzených případů 4 442 163 případů, které jsou registrované. A zemřelo 302 418 lidí. Smutné číslo. A jak to vypadá u nás? Českou republiku si dáme jako první. U nás je 8351 potvrzených případů od počátku a zemřelo 293 našich spoluobčanů, co je pozitivní. 5249 lidí, kteří onemocněli COVID-19, se uzdravilo a to je radostná zpráva. A zase řeknu, čím méně lidí bude nakažených, tím samozřejmě lépe, protože stále doufáme, že se koronavirus natolik změní, že nám nebude nebezpečný, aspoň ne tolik, jako byl do současné doby. A jak je to ve světě? Stále Spojené státy jsou nejvíce postiženou zemí. Je zde 1 417 774 potvrzených případů a zemřelo zde 85 898 lidí. Na druhém místě, tak tam se nám přesunulo Rusko, kde je 252 245 pozitivních případů a zemřelo zde 2305 lidí. Na třetím místě je Velká Británie, kde je 234 440 pozitivních případů a zemřelo zde 33 693 lidí. Na čtvrtém místě Španělsko. Ve Španělsku je 229 540 potvrzených případů, zemřelo zde 27 321 lidí. Dále Itálie, kde je poslední číslo, to znamená ke včerejšímu datu, 223 096 pozitivně testovaných a zemřelo zde 31 368 lidí. Dále na šestém místě Brazílie, kde je 203 165 potvrzených případů a zemřelo zde 13 999 lidí. Poté máme Francii. Francie 178 994 potvrzených případů a zemřelo zde 27 428 lidí. Po Francii následuje Německo. V Německu je potvrzených případů 174 478 a zemřelo zde 7884 lidí. Pak máme Turecko, kde je 144 749 potvrzených případů a zemřelo zde 4007 lidí. Desátý je Irán, kde je 114 533 potvrzených případů a 6854 lidí zemřelo. Tak vypadá první desítka. Následuje Čína, Indie, Peru, Kanada, Belgie, Saúdská Arábie, Nizozemsko, Mexiko, Chile a tak dále a tak dále. Snad ještě k tomu dodat vzhledem k České republice, že byť případy nenarůstají nějak vehementně, tak stále se objevují nová a nová ohniska, a sice na ubytovnách zahraničních dělníků, konkrétně Mělníka Praha 8. Vzpomínám se na ministra Vojtěcha, který říkal, že se budou tito dělníci velmi pečlivě sledovat. Jak je vidět, nedůslednost našeho národa se projevuje všude a bohužel je to velice nebezpečné. Takže tolik z koronavirového světa a my se podíváme na Boženku Weitingerovou a její informace z východu.
A máme tady první zprávu ze Svodky, která je ze 14.5.2020 z nočních hodin. V Turecku komentovali vyjádření ukrajinského velvyslance kvůli písni Kaťuša. Své spory s Ruskem si vyřizujte jinde než v Turecku. FBI obvinila Čínu z krádeže informací o výzkumech ohledně koronaviru. Ukrajině hrozí deficit vody. Podle informací státní agentury pro vodní zdroje bylo posledních 5 let na Ukrajině chudých na srážky. Typická Ukrajina, policisté dobývají kryptoměnu na konfiskovaných počítačích. Domovní prohlídka byla provedena u náčelníka Vitovského okresního oddělení podplukovníka Dmitrie Nosova, u jeho náměstka a několika dalších. Ve státní důmě navrhli odstranit z trestního zákoníku článek o urážce představitele moci. Podle názoru autorů návrhu je třeba v této souvislosti srovnat právní postavení veřejné moci a občanů Ruské federace. V OSN komentovali skandální článek v New York Times o koronaviru v Rusku. Oficiální zástupce generálního tajemníka prohlásil, že nemá možnost hodnotit důvěryhodnost obsahu zveřejněného článku. Jediným výstřelem z tanku ukrajinský voják zasáhl 3 cíle zařízení vlastního výcvikového areálu svého kolegu a velitele brigády. Vyplývá to z pravidelné zprávy o situaci v Luganské republice. Ukrajinci makají v Evropě 12 hodin denně za směšné peníze, v Polsku na druhou stranu bijí na poplach, protože kvůli odchodu Ukrajinců nemá kdo vykonávat špatně placené práce. Agresivní aktivita u ruských hranic. USA se nadále snaží militarizovat Pobaltí. Fašistický teror na Ukrajině. Odporná taktika ozbrojenců. Novinář Anatolij Šarý informoval o tom, jak ukrajinští neonacisté verbují děti a jak na to na Ukrajině reagují. Krach USA, systém se hroutí, americký systém kašle na lidské životy, pro něj je nejdůležitější dolar. Biologické zbraně USA a lež kazašského ministerstva zahraničí. Vyšetřování vývoje biologických zbraní v americké laboratoři v Kazachstánu vyvolalo velký mezinárodní skandál. List do New York Times trvá na svém, Rusko uměle snižuje čísla o úmrtnosti na koronavirus. Lékař informoval o tom, jak prudce se mění stav při COVID-19. Zhoršení stavu nemocných koronavirem může proběhnout velmi rychle i v případě, že zpočátku má onemocnění lehký průběh. Profese budoucnosti. Jaké vlastně budou? Ředitelka divize Digitální platforma vzdělávání Sberbanky Marina Rakova zdůraznila, že nikdo neví, jaká bude situace za 5 či 10 let, ale jedno je jisté, stále žádanější budou profese spojené s vědou a technologiemi. Zvyšovat se bude i zájem o učitele. Ve školách v Rusku zmizí společné přestávky, Rozpotřebnadzor vypracoval doporučení pro různé sféry činnosti a organizace ohledně dodržování hygienické bezpečnosti. Světová zdravotnická organizace prohlásila, že koronavirus zůstane s lidmi, stejně jako HIV. Vedoucí programu WHO pro mimořádné situace doporučil lidstvu, aby bylo realistické.
Vakcinace proti koronaviru v Rusku může být zahájena podle vojenského scénáře, říká akademik Ruské akademie věd. Takové rozhodnutí může být schváleno v případě vysoké úmrtnosti a nemocnosti mezi obyvatelstvem. Ukrajinská armáda zahájila palbu z těžkých zbraní na Zajcevo. Poničeny byly sloupy elektrického vedení a čističky. Intenzita ostřelování ze strany ukrajinských okupantů v Donbasu se prudce zintenzivněla. Ruští lékaři informovali o nové těžké komplikaci při koronaviru. Pacienti s nepříznivým vývojem onemocnění potřebovali operaci kvůli zánětu podbřišnice. V Rusku už je 250 tisíc nemocných koronavirem. Za 24 hodin onemocnilo téměř 10 tisíc osob. Vyléčilo se přes 5 tisíc osob. Lékař Georgij Sapronov se obrátil s výzvou ke covid skeptikům, kteří nevěří v šíření koronaviru a jeho nebezpečnost. Tento názor zastáváte jen proto, že se onemocnění prozatím nedotklo nikoho z vašich příbuzných a blízkých. Čtyřhodinové čekání, dezinfekce, imunitní pasy, neutěšená budoucnost letecké dopravy. Experti už označují pandemii koronaviru za nový terorismus. Zločin při online nesmrtelném pluku. Vyšetřovací výbor zahájil trestní řízení. Vyšetřovatelé nyní upřesňují okruh osob, které se podílely na pokusech rehabilitovat nacismus. Káva nebo čaj? V Rusku se změnily priority. Od roku 2019 vede již káva nad čajem. Poklonskaja odpověděla Gordonovi, který ji nazval symbolem zrady. Skandální ukrajinský novinář nejdříve udělal s Poklonskou interview a nyní situace zneužívá k jejímu urážení. Čína chystá odvetné sankce vůči USA. Nedávno byl do amerického senátu předložen návrh zákona o odpovědnosti za COVID-19 a o sankcích vůči Číně za šíření koronaviru. Dnes na západě už není zvykem obvinění dokazovat. Trestat obviněné lze už ve fázi podezření. Zase to někde prasklo. Další průšvih s Kličkovým skleněným mostem v Kyjevě. Obyvatelé Kyjeva už z toho mají legraci. Možná sklo není nejvhodnější materiál pro stavbu mostů, co takhle zkusit něco kovového. Co udělali v Uzbekistánu s památníky sovětských vojáků? Posledních 20 let byl osud sovětských památníků v této zemi neradostný. V 57. brigádě ukrajinské armády vznikla panika kvůli koronaviru před kolonami pozorovatelů OBSE. Už záměrně umísťují betonové zábrany, aby zabránili zjištění skutečného stavu věcí. Rozvědka armády Doněcké republiky nadále registruje rozmisťování vojenské techniky ukrajinské armády v obcích na Ukrajinu okupovaných teritoriích Donbasu. Na Ukrajině se rozhodli 30. května obnovit národní mistrovství ve fotbale. Trump pohřbil epochu globalizace. Už v době své předvolební kampaně opakovaně zdůrazňoval, že na první místo klade národní zájmy USA. Šéfka Rozpotřebnadzoru prohlásila, že se v Rusku podařilo zastavit nárůst počtu onemocnění koronavirem. V
v USA zveřejnili dokumenty o kontaktech vojenských letadel s UFO. Nedávno americké ministerstvo obrany oficiálně zveřejnilo několik videí z manévry neznámých objektů natočených piloty válečného námořnictva. Obyvatelstvo Ukrajiny je pro ně jen biomasa. Poslanci dali ukrajinské moci ultimátum ohledně tématu amerických biologických laboratoří na území Ukrajiny a jsou rozhodnuti své tažení dotáhnout do konce. Ukrajinská armáda připravila nepokorným obyvatelům Donbasu nesnesitelný život. Byla zveřejněna strašlivá svědectví. Minometné ostřelování je naváděno pomocí dronů. V Doněcku byl zatčen klíčový obviněný v případu katastrofy Boeing v Donbasu. Leonid Charchenko je sice hlavní postavou případu zpracovávaného nizozemským soudem, ale zatčen byl v úplně jiné věci. V Itálii legalizují stovky tisíc nelegálních pracovních migrantů a dávají jim peníze, píše o tom Corriere della Sera. Koronavirus. USA varují své partnery před škodlivostí pomoci přijímané od určitých zemí. USA potřebují partnery a nikoli vazaly, tvrdí asistent státního tajemníka pro vojensko-politické otázky Clark Cooper. Trump promluvil o možnosti úplného zrušení diplomatických vztahů s Čínou. Moskevský starosta Sergej Sobjanin oznámil začátek programu masového testování na koronavirus. Jednou za několik dní budou na testování zvát zhruba 70 tisíc osob. Byly zveřejněny nejnebezpečnější choroby v případě nakažení koronavirem. Nejhůř probíhá koronavirová infekce u hematologických pacientů, u diabetiků a pacientů trpících obezitou. Koronavirus napadá i mozek, vyplývá z výzkumu. Podle vědců SARS-CoV-2 není výlučně respiratorní virus. V NATO informovali o vlivu koronaviru na vojenské operace Aliance. Aliance zajišťuje bezpečnost svých vojáků, prohlásil předseda vojenského výboru NATO Stuart Peach. Vědci zjistili, jak dlouho se koronavirus udrží ve vzduchu. Pacienty s koronavirem požádali, aby pronášeli věty a speciální přístroj měřil, jak dlouho se infikované kapénky udrží ve vzduchu. Mikrokapénky se mohou ve vzduchu udržet 8 až 14 minut, píše časopis PNAS. Lékaři informovali o symptomech záhadného zánětlivého syndromu u dětí s koronavirem. Prý připomínají infekčně toxický šok. Světová zdravotnická organizace zveřejnila hlavní hrozby pro zdraví Ukrajinců. Na Ukrajině se nejvíce umírá na onkologické diagnózy, diabetes a chronické respirační choroby. Vysoký podíl mají i sebevraždy. 224 případů na milion obyvatel. Průměrný věk dožití je na Ukrajině 72,35 setin roku, u žen 77,1 a u mužů 67,6 roku. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva ze svodky od Boženky Weitingerové, kde je zdroj rusvesna.su a my se půjdeme zatočit na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Máme tady první komentář s názvem NATO oficiálně háže svého člena Řecko přes palubu.
porcování řeckých ostrovů mezi Libii a Turecko je tímto posvěceno z nejvyšších míst. Turecko podporuje vládu Fayze Sarrace a dohodlo si s ním rozdělení řeckých ostrovů v Egejském moři. Na to je připraveno podpořit libijskou vládu vedenou Fayzem al-Sarracem, řekl ve čtvrtek šéf vojenské aliance. V rozhovoru s italským deníkem La Repubblica poznamenal Jens Stoltenberg, že NATO má 30 partnerů, kteří mají v mnoha otázkách různé postoje. Dodal však, že Turecko zůstává důležitým spojencem. Zdůraznil také, že NATO podporuje úsilí OSN o mírovém řešení konfliktu v Libii a i v Sýrii. V Libii je zbrojní embargo, které musí všechny strany respektovat, řekl Stoltenberg. To však neznamená, že se na stejnou úroveň postaví síly vedené Haftárem a vládou Fayze al-Sarrace, jediné vlády, kterou OSN uznává, zdůraznil. Z tohoto důvodu je NATO připraveno poskytnout podporu tripoliské vládě, uvedl. Libijská vláda, známá také jako vláda národní dohody GNA, je od dubna 2019 napadána ozbrojenými silami polního maršála Haftára. Haftárovi v uvozovkách ilegální síly ve východní Libii zahájili několik útoků s cílem dobít Tripolis, při nichž bylo údajně zabito více než 1000 lidí. Libijská vláda zahájila operaci Peace Storm 26. března, aby čelila útokům na hlavní město. Poté, co v roce 2011 byl svržen a zavražděn libijský vládce Muhammad Kadáfí, byla na základě politické dohody vedené OSN uznána nová libijská vláda, založená v roce 2015. Podotýkám, že příměří mezi libijskou vládou a vojsky maršála Haftára bylo ukončeno tureckým raketovým útokem na pozice Haftárovi LNA a následnou ofenzivou džihadistů z GNA, posílených expedičním sborem turecké armády a islamistickými žoldáky najatými Tureckem v Sýrii. Takzvaná Sarracova vláda, která ovládá zhruba 5% území na západě Libie kolem Tripolisu, podepsala s Tureckem dohodu o rozdělení mořského šelfu v Egejském moři, jež vede mezi Tureckem a Haftárovou částí pobřeží. V tomto pásu jsou desítky řeckých ostrovů, včetně obydlených, mimo jiné Kréta, a pod dnem se nachází velké zásoby ropy a plynu. Stoltenberg se tedy jednoznačně postavil na stranu novodobého islámského Hitlera proti jinému členu NATO Řecku. Dějiny se stále opakují, Mnichovská dohoda číslo 2, jak je vidět, opět v Evropě někdo mává podpisy těch, s nimiž se nikdo nebavil. V druhé části se podíváme na porcování euromedvěda, který ještě běhá po lese. Vyšší odvody členských států do rozpočtu Evropské unie a nové daně, které by občané a firmy platili přímo do Bruselu, navrhla skupina socialistických, lidoveckých, René a zelených europoslanců při projednávání postupu prací na víceletém fiskálním rámci. Lidovecké frakce jsou z českých europoslanců kromě lidovců i zástupci TOP 09 ve frakci René působí poslanci za největší vládní stranu ANO a členy zelené frakce jsou i Piráti. Víceletý fiskální rámec VFR má být podle Lisabonské smlouvy dokument, který na 7 let stanoví parametry pro jednotlivé roční rozpočty Evropské unie. Už 2,5 roku o něm v Radě jednají ministři financí a v Evropské radě premiéři a prezidenti. Měl by přitom začít platit od roku 2021. Zatím není jasné ani jak velký rozpočet bude,
ani v jaké podobě do něj členské státy budou posílat peníze. Dokument by měl stanovit i podíl výdajů na jednotlivé politiky, jako jsou dotace zemědělcům, dotace hospodářsky slabším regionům a také na takzvané politické priority komise. Aktuálně stále platí, že tou je zelený úděl a podpora migrace. Na právě probíhajícím plénu Europarlamentu jsme měli projednávat novou verzi VFR. Evropská rada na svém mimořádném zasedání uložila Evropské komisi předložit nový rozpočtový plán na léta 2021 až 2027, který by obsahoval i peníze na pomoc ekonomikám evropských zemí postižených COVID-19. Komise měla dokument předložit do 6.5.2020. Nepředložila nic. Den před termínem odevzdání nového návrhu VFR Radě a Evropskému parlamentu německý spolkový ústavní soud zakázal německé centrální bance Bundesbank účast na politice takzvaného kvantitativního uvolňování, kterou léta provádí Evropská centrální banka, tedy ECB. Kvantitativní uvolňování je lidově řečeno masivní výroba nových peněz, které ECB za nízký úrok půjčuje bankám, aby je použili na své podnikání, ať ve formě úvěru občanům nebo firmám, což pomáhá oživovat hospodářství. Používat je ale může i na spekulace na burzách. Německý soud to vyhodnotil jako protiprávní znehodnocování peněz, které poškozuje střadatele. Bundesbance, která je největším podílníkem ECB, zakázal se těchto praktik dále účastnit, jenže bez její účasti nemůže ECB tyto operace prakticky provádět. Podle mého názoru rozhodnutí německého ústavního soudu znemožnilo praktické provedení zřejmě podstatné části plánu, které komise měla s novým sedmiletým rozpočtem Evropské unie. Zřejmě proto nepředložila nic. Normálně by mělo platit, že když není dokument, o němž se má jednat, tak se jednání o něm odloží. Logika ovšem není v Europarlamentu zrovna nadužívána. Většina poslanců z probruselských stran si zřejmě rozsudku německého ústavního soudu nevšimla. Nebo jej nečetli. Většina z nich se pravděpodobně za celou dobu jednání o víceletém rozpočtu nezajímala o to, jak jednání probíhá v Radě ministrů a Evropské radě. Všechny návrhy na nové přímo do Bruselu placené unijní daně, které doposud předložila komise, některý z ministrů financí vetoval, ať už šlo o uhlíkovou daň, která by zdražila motorová paliva až někam k ceně 80 korun za litr, nebo daň z plastů, které by zdražily všechno zboží balené do plastu, stejně jako daně, které měly zdražit elektřinu, plyn a uhlí. Většina aktivních poslanců, kteří měli potřebu předložit návrh rezoluce, o níž budeme dnes hlasovat, zřejmě ani nikdy nečetla Lisabonskou smlouvu. Podle pravidel v ní napsaných jsou to premiéři členských států, kteří v Evropské radě dojednávají parametry VFR a mezi nimi panují zásadní rozpory. Někteří, jako holandský premiér Mark Rutte, chtějí zachovat současnou výši odvodů do Bruselu na úrovni 1% hrubého národního důchodu, tedy HND. Jiní, jako polský premiér Mateusz Morawiecki, chtějí, aby výdaje rozpočtu vzrostly na 1,24 HND. Ostatní jsou někde mezi tím, dohodnout se nedokázali ani před COVID krizí. Během jednání o způsobech řešení ekonomické krize způsobené pandemií COVID-19 ministři financí a premiéři založili 3 nové unijní fondy. Ani na opakovaných videosamitech se ale nedokázali dohodnout, jak do nich sehnat nové peníze. Vzájemně se pouze trumfovali v tom, kolik peněz bude na oživení ekonomiky potřeba. Padaly návrhy od 1 do 2 bilionů eur do nových fondů a k tomu peníze na dosavadní programy. V
praxi by to znamenalo, že Evropská unie by musela mít trojnásobek peněz než nyní. Řada vlád zemí, které byly COVID-19 těžce poškozeny, jako Itálie, Španělsko, Francie nebo Belgie, očekává od Evropské unie, že jim pomůže s obnovou ekonomiky. Dát na to do Bruselu tolik peněz však nechce žádný stát. Všichni potřebují peníze pro své občany a pro své podniky a v neposlední řadě pro zajištění financování chodu vlastního státu, jimž kvůli krizi klesly daňové výnosy. Peníze na zbyt na zvýšené odvody do Bruselu nemá žádný stát. Ekonomická a politická realita však v řadě poslanců z probruselských frakcí nepřekáží v osnování jejich bujných plánů. V návrhu rezoluce, o níž budeme dnes hlasovat, chtějí o 1/3 zvýšit odvody členských států do Bruselu. Předkladatelé návrhu rezoluce mají dokonce tu drzost vyhrožovat ministrům financí a premiérům členských států neschválením víceletého rozpočtu v europarlamentu, pokud návrh VFR nebude obsahovat nové daně placené občany a podniky přímo do Bruselu. Návrh rezoluce obsahuje i vysloveně bizarní pasáže. Federalisté chtějí, aby komise vydala dluhopisy EU za 1 až 2 biliony. O kus dále však požadují, aby rozpočet EU byl vyrovnaný, což si vzájemně odporuje. Dluhopisy se vydávají, aby se výnosů z jejich prodeje pokryl rozpočtový schodek, neboli rozdíl mezi příjmy a výdaji rozpočtu. Kromě toho chtějí, aby vše bylo dojednáno a schváleno do konce letošního roku. Nějak jim přitom uniklo, že smlouva o Evropské unii a o fungování Evropské unii nedává komisi pravomoc vydávat dluhopisy ani sjednávat půjčky. Smlouvu lze samozřejmě změnit, jenže na změně se musí jednomyslně dohodnout všichni premiéři. A změna musí být ratifikována parlamenty všech členských států, což do konce roku prostě stihnout nelze. Nejkurioznější jsou však pasáže, v nichž federalisté už rozdělují peníze, které Evropská unie ještě nemá. Hodně peněz by podle nich mělo jít na zelený úděl. Podniky by podle mnohých z nich měly být podpořeny k novému rozjezdu, pouze pokud budou používat zelené technologie. Faktem, že ty jsou drahé, což by způsobilo neprodejnost výrobků, se stoupenci zeleného údělu nezdržují. Části rezoluce, které obsahují požadavky poslanců, na co všechno má rozpočet EU dát peníze, jsou v dosud léta zavedených zvyklostech. Federalisté chtějí dát více na menšiny imigranty a na genderovou rovnost. Na více peněz by si měly přímo z rozpočtu EU přijít i neziskovky, kdyby měly být splněny všechny požadavky na výdaje, které federalisté napsali do rezoluce, musel by rozpočet být ještě několikanásobně větší, což by znamenalo ponechat ještě méně peněz členským státům na zajištění financování zdravotnictví, školství, policie a dalších veřejných služeb. Asi vás nepřekvapím, že pro tento návrh rozhodně hlasovat nebudu. Tolik celý článek od doktora Ivana Davida a my víme, že doktor Ivan David hlasuje tak, jak si my všichni představujeme, takže s ním souhlasím naprosto a celé Svobodné rádio taky. Vážení milí posluchači, a to byl poslední příspěvek pro Leskové zprávy ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka, přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů a také pěkný víkend.